Vánoce, na které se my děti tak moc těšíme. Naše škola se již tradičně také letos zapojila do celorepublikové akce Česko zpívá koledy. Také letos se lidé sejdou na různých místech republiky. Dobře rybám v potoce, pluji pod sněhem a ledem, to mi děti nedovedem. Kapře, kapře, kapřičku, vím, proč máš rád vodičku. Já mám také vodu ráda, když mi máma myje záda. Také já se divoce, umím mrskat v potoce, když je krásný letní den, když mě máma táhne ven. Malí čertiti se mají, celý den si s uhrím hrají. Večer doma spát, nemusí se umývat. Já to jinak nevidím, já jim prostě zavidím. Oh.